Ahoj, lidé dobří. Tady jsem si všechno nachystala. Budeme spolu dělat zbytkovou polévku. Odřezky z květáku, zbytky hranolků. A zbyteček zeleného salátu. Všechno to překrájím na drobné kousky. Ten by spíš zpíval, než by krájel. Hranolky mám překrájené.
překrájen nadrobno i ten květák. Tak to mám připravený květák. No a teď ještě překrájím to zelíčko. Mezi to zelíčko se připletlo i pár hranolků, ale to vůbec nevadí. Zelíčko je taky pokrájené. Hranolky už jednou smažené byly, takže je nepotřebuju tady na ničem osmahnout. Rovnou je zaleju vařicí vodou, přivedu k varu a povařím. Zas mi někdo schoval pokličku. Povařím. Brambory jsou povařené. Začneme s alchymií. Sůl, pepř, kmín, nadrobno namletá sušená a ochucená zeleninka. Běžná sušená zeleninka na větší kousky. Už mi dochází, musím honem doplnit. Před hodně rokama jsem skončila s používáním vegety a zase jsem se k ní vrátila. Začala jsem kupovat vegetu Natur a používat vegetu Natur. Komu se to nelíbí, ten tu vegetu používat nebude, to je logický. Stejné je to s masoxem, ten jsem nepřestala používat, ten používám. Komu se to nelíbí, masox nepřidá. Tomu masoxu trochu pomůžu.
Výborně, bramborky se rozvařily, v to jsem doufala. Některé zůstaly v kouscích, některé se rozvařily, čímž nám polívečku zahustily. Přidám ten překrájený zelený salát. Doplním vařicí vodou, protože se nám to trochu vyvařilo a těma bramborama zahoustlo. Tak zvýším intenzitu, aby se nám to zase začalo vařit. To bude pěkná hustá polívečka. Jo, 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 jo. Už se to hezky rýsuje. Takže teď jsme přidali to zelí. Povaříme to zelí. Ještě mám tady polévkové bylinky. Přidám polévkové bylinky. Jako poslední záležitost přidáme do naší polévky ten pokrájený květák. Pěkně hustá polívečka to bude. Pěkně hustá polívečka. Teď ještě košku, jestli nepotřebuje trochu soli. Ne. Nepotřebuje. Akorát. Akorát je ta naše polívečka. Povaříme květáček. A máme hotovo. Máme dovařeno. Naše polévka je hotová. Vypínám plotinku. Odstavuji hrnec. Konvici taky můžu odnést. Přistavím si talíř. Dáme si porcičku. Úplně to nádherně vypadá na pohled. Nádherně to na pohled vypadá. Když to budu chtít vymyslet, tak to nevymyslím. Polévku jsme odstavili. Přisunula jsem talíř. Dáme si porcičku. Toto vypadá krásně. To vypadá krásně. To se mi to líbí. To se mi to líbí. Tady máme naši zbytkovou polévku. Dobrou chuť.